Zdarec, tak tohle musíš udělat na zahájení grilovací sezóny. Všechny ingredience a celý postup máš v popisku u videa jako vždy. Připrav si marinádu a dej marinovat vepřovou krkovici. Nalož si to ideálně den dopředu. A než to dáš na grill, nechej to alespoň hodinu v pokojové teplotě. Jako přílohu můžeš uvařit brambory ve slupce a dát je následně na grill. Žampiony u grilování taky nesmí chybět. Rozpal pořádně grill, na kraji si dej přílohy a krkovičku na přímou zónu. Grillovat to budeš přibližně 15 minut. Nezapomeň, že maso bylo marinované v oleji, takže lahváč měj nachystanýho už u sebe a nemusíš nikam běhat. Jinak by si místo masa vytáhl uhelné brikety. Napiš mi do komentářů, zda už si zahájil grilovací sezónu.